je nesrovnatelně spojeno se zlatou podporou, která de facto zachránila obě tyto disciplíny v minulosti a přichází manažer komise střežení, pan inženýr Kunal, spolu s paní Žíhovou, doktorkou bude předávat ceny nejlepším jezdcům střežení. Takže prosíme doktorku Kateřinu Žíhovou, aby pokračovala v předávání cen. Osobností roku pro rok 2015 ve střežení se stává Václav Hrnčíř, Jirka Bohuslavice. Dlouholetý reprezentant České republiky ve dvojstřeží a mnohonásobný finalista Zlaté podpory, který získal mnoho a mnoho umístění. Jejím soutěží v minulém tisíciletí Miloš Kapal, pan Drábek starší a Luděk Dejmova. Mnoho pamatují zde na překrásné zákoništi Lusinov, takže osobnost roku ve střežení je pan Václav Hrnčíř z Bohuslavic. Velký potlesk. Cenu komise střežení pro rok 2015 získává doktor Petr Přikryl. Populární veterinář, který nejen spolupracuje s jezdci střežení, ale jezdci z všestrannosti, spolupracuje s dospělým zákoništěm v Pardubicích, veterinární klinika Heřmanův Městec, doprovázel jezdce na světových jezdeckých hrách v Normandii, takže tam je ten výčet velice a velice pestrý. Takže Petře, děkuje. Každý rok komise střežení vyhlašuje takzvaného přísedícího roku a v letošním roce je to národní řečník Kladuky. Ministr Svatý přísedící Rada Vysvačila, který reprezentuje Českou republiku s 4střežím a sám jezdí jednostřežím. Takže také ocenění pro toto vozaté a přísedícího z národního řečníka. Také gratulace. No a jako tradičně vyhlašujeme se zde český pohár střežení pro rok 2015. Dvojstřeží Kolin. Na třetím místě se umístil Michal Kořínek. Na druhém místě Erik Zubač. A vítězkou dvojstřeží Kolin se stává Monika Pospíšilová. Řekl, že tradiční vítězka. Takže český pohár střežení, který se jezdí mnoho a mnoho let. Třetí místo Michal Kořínek, druhé místo Erik Zubač a vítězkou Monika Pospíšilová. Takže velký potlesk pro tyto jezdce Kolin, samozřejmě převezmou si ještě klíčky, ceny.
že připraví poháry, které věnovala komise spřežení České jezdecké federace a předává tyto ceny předávají doktorka Kateřina Řínová, místoprezidentka České jezdecké federace pro vzdělávání a manažer komise spřežení Jiří Donát. Takže Honzík Extra už má pěknou sbírku, vyhrává tuto soutěž tradičně, reprezentuje pravidelně Českou republiku a světový šampionát. Takže zatleskáme těm nejlepším, do zatajů, jedno spřeží. Takže velká gratulace, přeji mnoho úspěchů v letošních následujících sezónách. Máme se kategorii dvojí spřeží, mistři opratí, třetí místo Jaroslav Kohouš. Zastupuje Jirásek. Druhý místo Mája Jirka. A vítězem se stává Václav Coufalík. Sestava je Coufalík. A vítězný ten největší pohár pro Václava Coufalíka. Vítěz mistry opratí dvojí spřeží. Tak a pro vítěze Renka. Takže provést vítěze dvojí spřeží Václava Coufalíka, Ráhy Jirka a Jaroslava Kohouka. Máme zde království ozbrojenou disciplínu a soutěž spřeží. Třetí místo obsadil Jiří Nesnačil senior. Druhé místo Zdeněk Jirásek. A vítězem se stává Radek Nesnačil. Takže Radek Nesnačil jezdí se 4. bez kategorie s černými plakováky. Dosahuje vynikajících výsledků nejen v České republice, ale i na zahraničních kolbištích. Takže velká gratulace nejlepším v královské rozhodajské disciplíně a to je 4 spřeží. Takže nezbytné fotografování. Takže chlapci, ať se daří další letošní sezóny a samozřejmě těch dalších dalších
vám přeji, ať si dnešní večer užijete, ať vychutnáte a osvojíte tyto úspěchy a toto ocenění na tradiční gala večeroví Humpolci.